Schromázdili jsme se zde v hale Gymnázia Polička, aby jsme si dali poslední zápas ve volejbale v historii tohoto světa. Jelikož již za pár hodin skončí svět a my se můžeme těšit na zápas kluci versus holky. Michael podává. A bohužel se podání nepovedlo. Tentokrát se bohužel podání povedlo. Je to špatné, už ztrácíme 2 body. A zatím to vypadá, že Láďu Červeného, čili Darta Uljanova, čeká temný osud. A je to tam! První bod pro kluky. A podává Lord Uljanov, pro kterého je tento zápas extrémně důležitý. A je to tam, další bod! Vrátili jsme se po další komerční pauze. Tentokrát po trochu delší. A bohužel další bod pro dívky. Dart Uljanov posílá míč do autu, což je zase špatné. Mám strach, že se budeme muset uchylit k další komerční pauze, ale předtím... A ne, zase! To už mi dělá traschal. Vypadá jako... Potkáváme se po další komerční pauze. Natáčet se bohužel bude určitě zase krátkou dobu, jelikož baterie jsou vybité a... Podává. Stále Karolína, je to špatné, je to špatné. Musí zvrtat podání. A nebo se musí podařit. Neměl to být out. Proč to musel být out? To neměl být out. Proč to jenom byl out? Proč to byl out? To neměl být out. Zase. A setball pro kluky. A je to tam! Máme druhý set! Bude se hrát třetí set! Hrajeme již třetí set. Podává Prokop Buben. Samozřejmě druhý set skončil mnohem lépe než ten první a teď už máme další, třetí bod v tomto setu. Bohužel bude brzy určitě zase komerční přestávka, ale zatím na podání opět Lord Buben. A teď to vypadá zajímavě. A že prohrává. kdo prohrává? Někdo určitě bude si prohrávat, aby to bylo vyrovnaný. Je to špatný.